Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se nějakou specialitu. Je to projekt, který mi zabral spoustu let. Byla tam řada úskalí. A ve finále dopad úplně jinak, než jsem plánoval. A tak už to v životě bývá. Takže tímhle videem je ten projekt u konce. A pokud vás zajímá, jak vznikla taková učební pomůcka nebo dekorace a co všechno kolem bylo potřeba vyřešit a co se nepovedlo, tak nezbývá, si připravit a jdeme na to. Celé to začalo před lety jednou malou akvartačkou, následně formou a epoxidovou pryskyřicí. Chtěl jsem ze samotný vrtačky udělat takový lego. Celý jsem to zaléval do epoxidu G1000, epox G1000, ideálně na této velké vrstvy a velké množství. Takže chtěl jsem z udělat takový lego, obraz, kde by se dal jednotlivý kostičky prohlídnout, jak vlastně uvnitř vrtačka vypadá. Nepodařilo se, měl jsem plán, že se nařeže, nepovedlo se to ani na pásový pile, kde se na to vylámala spousta zubů. Nedovedla to ani žádná firma, která má vodní paprsek, aby to nějakým způsobem vypadalo. Takže nezběvalo, než celý projekt změnit, odstoupit od toho, co bylo plánováno a vrhnout se na to svojí cestou. Jenom vidíte, že jsem opravdu zkoušel, ale bohužel to prostě nešlo. Určitý části uvnitř samotné akvartačky prostě nešly přesvědčit od toho, aby šly říznout. Takže nezbylo než vzít brusku a samotnou vrtačku a povrch vlastně do půlky zbrousit. Takže z jedné strany je vidět normální vrtačka a z druhé strany, jak vidíte, je vidět vnitřek samotné jako vrtačky. Další problém, kde jsem předpokládal, že může vzniknout nějaký nešvar, byla vlastně samotná přepulená baterie ve spodní části. Jak se samo ukázalo, celý vršek jsem přelieval epoxidem. Epox fast penetrace, nebo můžete G15. A v té části, kde vznikl ten nešvar, který na konci uvidíte, co se vlastně vytvořilo, jsem pak zaléval UV priskrycí, aby to rychle vytvrdilo a baterie dál nesákla vlastně samotný epoxid. Takže plán bylo zalít lehkou vrstvu tak, aby vrtačka se skrdila, začistila, ale baterie prostě počas se dělal neplechu a vždycky před vytvrzením samotného epoxidu vznikly vlastně bublinky a vybublalo, vybublalo to. Teď jsem to musel celý odvrtat. Teďka vyrábím stojan a držátko. které jsem to musel celý odvrtat, aby vlastně došlo k rychlému vytvrzení UV priskrycí a baterie dál nesákla samotnou priskrycí vlastně samotný epoxid. Navrtáno na špičku, všechno vteřinákem zalito, vytvrzeno, ošetřeno olejem od olis oilu povrch. Tohle je trošičku jiná varianta oleje. Takový rychlo olej oproti klasickému oilu. A tady vidíte finální výsledek. A taky vidíte, že v části baterie je takový malinký kolečko. To bylo to místo, kde vlastně furt sákla baterie, pořád sákla baterie. Ten samotný epoxid a vlastně dělalo to tu neplechu, s kterou jsem bohužel musel trošku počítat. Je to vlastně vyrobený na takovém karuselu aby se s otáčet a mohli jste vidět jak klasickou část, kterou vidíte všichni a pak tu část, která není nikdy vidět. Je to taková fosílie v ledu <laughs> a za chvilku se ještě ukážeme to nezbedný kolečko, tu malinkou dírku ve velikosti jehly, kudy stále stála baterka, samotný epoxid a postupně bohužel hnědla, vlastně se plnila tím daným materiálem. Teď se přiblížíme. Tady dokonale vidíte samotný ústrojí, vlastně veškerý vnitřek a kortačky. Brousil jsem několik hodin, nebylo tak jak jednoduchý. V části vlastně nešlo zbrousit, nešlo na to ničím jiným než diamantem odříznout takovou část, ale to třeba kdyby někoho něco zajímalo, jak to vlastně probíhalo, zeptejte se, řeknu vám, v jaký části byla nějaká keramika nebo něco, co nešlo dát pryč. Tady je ten nezbedný puntík, dírka, který jsem musel pak vrvrtat. A ta hnědá část na té baterii je přesně to. Je ten epoxid pomalinku sál do té baterie, do toho vnitřku, do toho materiálu, který se choval jako houba. Bohužel to nešlo plošně, ale opravdu se ho chovalo přesně. Postupně to dírkou to vložně sáklo, sáklo, sáklo. A dělalo to tu neplechu, kterou jsem teoreticky předpokládal, ale úplně mi v libosti nebyla, protože to zase byla taková čára přes rozpočet, s kterou se nepočítalo a projekt to trošku stížilo. Takže už jsem pomalu na konci videa, tak co na těžítko říkáte? Líbí se vám? Popravdě nevím kam s ním, kde ho budu mít vystavený, nebo jestli vůbec budu mít vystavený, ale prostě jsem to chtěl zkusit. Takže to je jedna zase z dalších ukázek, pokusů na to, co zvládne Epoxy 2 a co jsem způsobem samozřejmě zvládnu i já a jak to vlastně celý může dopadnout. Jak už jsem říkal, hotovo, ukončeno. A jdeme dál. Takže napište když tak pod video, co si o projektu myslíte, jak se vám líbil, jestli to vůbec mělo smysl vyrábět. V každém případě děkuji za komentáře, případný odkaz zase pod videem a nezmáš vám poděkovat za váš čas a u dalšího videa se budeš nás chanou. Mějte se